Do piči, tak už to bude. Co se bude zdržovat, to by mě znervoznilo. Já žádný nervy nemám, jsem robot, ty vole. Jste mi divný, že to do ty leta nepoznal. A tak... Já jsem rád, že tady nadal je. Už to byla strašná nuda jenom vyhrávat. To doktor Weissmuller nemohl vědět, když mi tenkrát dal nejlepší vlastnosti tenistů té doby, že přijde tenista, který byl stejně dobrý jako já. Robot. S Nadalem hraju já rád. Vyhrát finále proti Nadalovi, to je něco velkého. Na to počítač nestačí, to musím použít něco, co mi v tom těle zbylo ještě biologického. Srdce. Hrát s Nadalem, to je docela zábava. Když vám vaše práce přijde stereotypní, snažte se soustředit na výkon. Přímo soustředit na výkon? Vyčistí vám to hlavu. To je ono. Už to bude. Moment, zastrčím knížku. Out. Hra třetí se nebede den. Ale rozhodně potřebuji čůrat. Děláš kozy, ne? Asi se nepro moc jenťáku, no? Jako zrovna teďka, tak děláš po setu. Čeká, všichni vidí, že nemůžeš, jsi v prdeli. Si potřebuješ zobnout asi, ne? Tak to pozor, kamarád, pozor! Rafal Nadal drogy nebere! Měl by asi, jo. To mě něco píplo. Pane Jozoči, mě něco píplo. No to je mobil, ty vole. No, ahoj, Miri. Ještě hrajeme, prosím tě. No, jeden set a mám ho. On je úplně v prdeli, no. Tak jo, pusu, pa. Aha, to by nás zajímalo, kdo teď volal, že jo, pane Rozeček, kdo asi volal? Byla Mirka. Dělá housu s lokšema, tak mám dobře vzor doma. To by nás možná všichni zajímalo, co jsou to ty lokše, že jo, pane Rozeček? Jsou hnusný slovenský placky. Nechtěl jsi jít na hajzlu? Chtěl. Miliony lidí u obrazovek si teď myslej, že to je taktika a jemu praská močák ve švech. Pohodě, držím to od začátku třetího setu, je to nesnesitelný. To je lepší, to je daleko lepší. Daleko lepší. Cože tady mají? Tady mají na hajzlech mouchu? To ne! Moucha ne! To ne, to je přece znamení smrti, tak to nedokážu! My tady tvoříme tenisovou historii. On chčije. Co nejhorší? Já. Spolutvůrce té historie na to myslím, jak chčije.